Každých 20 minut zemře v Česku jeden člověk na rakovinu. Ročně u nás s houbným novotvarem onemocní až 80 tisíc lidí, přičemž 60% onemocnění lze zabránit zdravým životním stylem. I to říká můj dnešní host, který se onkologii věnuje skoro 50 let a už 11 let působí jako přednosta onkologické kliniky Všeobecné fakultní nemocnice a Ústřední vojenské nemocnice První lékařské fakulty v Praze. Face to face se budu ptát profesora doktora Luboše Petruželky. Krásný den. Dobrý, dobré poledne. Pane profesore, ta čísla z toho začátku jsou velmi alarmující, velmi smutná. Jsou stabilní, nebo se nám to nějak zhoršuje, zlepšuje postupem věku? Já myslím, že ty čísla, co se týká incidence nebo mm -hmm. počtu nově diagnostikovaných nádorů, je těch 80 tisíc, s tím, že musíme odečíst nádory kůže, které nejsou tak agresivní, a potom jich je 60 tisíc. I to mm -hmm. je číslo alarmující, mm -hmm. a problém je v tom, že ty čísla postupně narůstají. To znamená, že těch nádorů nebo diagnostikových nádorů přibývá s tím, že souvisí to s prodlužováním věku, což je sám o sobě rizikový faktor mm -hmm. a samozřejmě se životním stylem prostředí, ve kterém žijeme, stresem a všech dalších faktorech, které působí na vznik rakoviny a onemocnění. Asi nelze říct, že jsou to ve směs muže nebo ve směs ženy. Asi je to napříč, že... Je to napříč, pokud se zase vemou různé nádory, samozřejmě u nádorů prostaty jsou to jenom muži, u nádorů prstu jenom ženy, ale třeba u kolorektálních racinů je o něco víc mužů. Jo, takže ten poměr je, dá se říct, je to půl na půl. Nejvíc těch nemocných, když bychom to měli říct, v globálu jsou v jakém věku nejvíce? Pomineme děti teď třeba, jo? Nejvíc nemocných je ve věku nad 50 let. Takový ten průměr toho výskytu je kolem ten pík, nebo jak se tomu dá říct, je kolem těch 60 let. A je pravda, že takový ti lidé staršího, velmi starého věku už to není tak markantní, to nemocnění u nich 80-90 let třeba? Já, já myslím, že dříve se tak jako myslelo, že ten průběh. To nemocně ve vyšším věku může být pomalejší, že není tak agresivní, ale není to pravda. Ale, ale i, u těch, i u těch nádorů v tom vyšším věku ten nádor může působit agresivně, ale je pravda, že takové karcinové prostaty u mužů v té vyšší věkové kategorii se chovají často velmi indolentně, takže dá se říct, že ano. Hmm. Vy jste zprvu zmínil dokonce jednu věc, a to je rakovina kůže, která sice říkáte, ta není tak agresivní, přesto asi je relativně častá. Blíží se nám léto, opalování, sluníčko, moře. Je to velké riziko, když člověk, který se třeba neopaluje celý rok a pak vyběhne na tu pláž? No, zejména co se týká těch nádrů pigmentových, to znamená malých melanů, tam je to jednoznačný riziko opalování. Je to takový fenotyp, to znamená, kdo má blečí kůži, modré oči, světlý, světlé vlasy a opálí se nebo spálí se, tak tam je to rizikový faktor, který může vést k nastartování toho nemocnění a vzniku maligního melanomu, který je, pokud není včas zachycen a odstraněn, může mít velmi rychlý průběh s postižením orgánu a podobně. Takže je to rizikový faktor. Jaké největší strašáky máme v rámci těch onemocnění rakovinou? No, co se týká strašáků, nebo spíše výsledků léčby. Hmm. Hmm. Zatím nejhorší výsledky léčby jsou především u pokročilých stádií, což je předpokladem vylečení je časné stádium, ale pokud bychom to brali podle diagnóz, podle lokalizace toho nádorového nemocnění, tak já si myslím, že nejhorší současnosti, nejhůře léčitelné jsou nádory sliněvky břišní. Jsou to nádory, které relativně se jich vyskytuje kolem dvou tisíc, dva tisíc nových případů ročně, mm -hmm. ale problém je, že jsou většinou zachyceny v pozdních stádiích. to znamená ve stádiích, kdy už to není možno řešit chirurgicky, protože chirurgie dává největší šanci na, na vyléčení. Potom jsou to další nádory, jsou to nádory plicní, které v současnosti mírně poklesly s tím opatřením proti a podobně, ale je to podskupina tzv. maloboničných nádorů, kterých je kolem 20%, ale ty mají velmi agresivní průběh a taky to jejich ovlivnění je velmi obtížné. A třetí v těch kategoriích Bych vzal ještě mozkové nádory, jak jsou glioblastomy, které jsou taky velmi obtížně řešitelné a léčitelné. Tak to jsou takové podskupiny, u kterých je třeba věnovat se více výzkumu, novým lékům a podobně. Bohužel u těchto zatím není nějaký screening, že by se to nemocně dalo odhalit jako ve stádiu, kdy už je možné zasáhnout operací a tak podobně. No. S, těmi, nebo s tím onemocněním plic je tedy asi pravdou, že kuřáci jsou daleko rizikovější, pacienti mají větší předpoklad než nekuřáci, když to asi úplně nemusí tak vždycky být? Je to tak, no vlastně když máme karcinový plic, ano. tak 80% jsou kuřáci. To znamená, že i u nekořáků se může vyskytnout samozřejmě těžko zhodnotit to pasivní kouření, které bylo v minulosti zdrojem vlastně také těch kancerogenů. Které naštěstí teď s tím, že v restauracích a na nějakých veřejných setkáních už se nekouří, to riziko klesá ale každopádně mm, už se to projevuje na těch datech, co se týká počtu nových onemocnění, že, ty, že začíná ten výskyt karcinou plic klesat. No co taková ta novinka, elektronické cigarety, IKOSy a podobně. Lidé se možná myslí, že když budou používat tohle, tak to riziko snižují? Důležité je snížit to riziko jakýmkoliv způsobem. Nejlepší je tedy nejlepší je vlastně přestat kouřit, což je, což je velmi obtížné. Vlastně kouření se bere mezi závislosti, má to svoji diagnózu. Jo. To znamená, že především nikotin je zdrojem té závislosti, to znamená nějakým způsobem tu závislost odstranit. Jsou různé poradny, jsou ty náhražky nikotínu a podobně, ale ta úspěšnost je nízká. Jestli ty, jestli ty IQOSy a cigarety tohoto typu, které údajně neobsahují ty splodiny, které jsou v tom cigaretovém kouři, to nahradí. Záleží na vyhodnocení nějakých druhodobých analýz, ale každopádně určitě to riziko to mírně snižuje. Hmm. Ale není to návod k tomu, abychom, místo přes, abychom nekouřili místo toho kouřili ty ajkosy. Ale je to jedna z cest, jak e, tu zátěž snížit. No, co alkohol? Protože tady má samozřejmě vliv na játra, co se týče ničení játra, ale jak je to s onkologickým onemocněním? No alkohol, co se týká Světové zdravotnické organizace, tak alkohol byl zařazen mezi kancerogeny v jakémkoliv množství. Samozřejmě je to diskutabilní, malé množství alkoholu by zase nemělo mít nemělo by tolik škodit. Samozřejmě, co se týká destilátů, v kombinaci s kouřením je to jednoznačný rizikový faktor, především, co se týká nádoru horních dýchacích cest a podobně s tím, že já si myslím, že alkohol v přiměřené míře, to znamená já nevím, kolik deci vína obden neškodí, naopak může snižovat zase tu hladinu to, toho stresu, ale tím nechci spochybňovat mm -hmm. vyhlášení vyhlášení, tedy ty Světové a organizace, že to je kancerogen, ale nedovedu si představit, že bychom všichni začali abstinovat. <laughs> Obzvlášť náš český národ, jo, který no. miluje pivo a, a jsme vinaři. E, ale všeho s mírou, nicméně, asi taky záleží fyzická konstituce, zdravotní stav, celkový život. To asi má všechno vliv. E, nicméně, vy jste zmínil tu rakovinu slinivky, která je taková nej, takový největším strašákem. Jak já třeba mohu poznat, že není něco v pořádku a nejsou to jenom běžné zažívací potíže, které asi máme občas během roku každý? Co už je takové varovné? No v tom je právě ta rakovina slinivky zrádná, že ty příznaky přicházejí pozdě. Často můžou být jako nespecifické, takové nechutenství pozvolný ubytek, pozvolný ubytek na váze, únavnost, ale to v podstatě můžou pozorovat téměř všichni. Takový signál, který už je vlastně označuje, že to nemocní vzniká, je žloutenka. Je to neinfekční žloutenka, která vzniká na základě vlastně obstrukce nebo ucpání těch vývodných žlučových nebo pankreatických cest. A to, což se dá jako vyřešit stentováním, zavedením trubičky do toho, ale to už je známka, že se tam něco dělá. Ještě to nemusí být známka, že to nemocnění není, není, operabilní. Mhm. Další jsou takový příznaky nespecifický, které které se často podceňují, jako jsou bolesti zad. Aha. Téměř každého bolí zad. No. S tím, že ty bolesti jsou, že vyzařují spíš dozadu, jsou takový spíš jako v oblasti horního břicha, ale projikují se projikují se jako do páteře, tak ty by se také neměly podcenit, protože často zatím může být už se šířící karcinom slinivky břišní. Takže ten problém ten slinivky je v té pozdní diagnostice. Jedna ze zajímavých zjištění je, že u čerstě vzniklých diabetů nebo cukrov, cukrovky druhého typu je riziko, riziko vzniku vyšší, takže u těchto všech by měly být provedeny vyšetření. Samozřejmě to vyšetření je obtížné. Ultrasonografií nebo ultrazvukem se to nedá úplně jednoznačně diagnostikovat. C teď je podpůrné vyšetření, hlavní vyšetření je vyšetření těch endoskopických, který není úplně jednoznačně lehký pro toho pacienta, takže screening v podstatě v současnosti běží spíše u těch rizikových pacientů. A rizikoví jsou ty, kteří mají uh, už toto onemocnění v anamnéze, mhm. nebo se už u nich objevily nějaké cysty na pankrátu a nebo další okolnosti, jako je ten diabetes, který upozorní na to, že by to nemocního mohlo vzniknout. Mm -hmm. Čili e, i asi lidé, kteří mají nadváhu nebo samozřejmě se nějak rizikově stravují, tak asi asi mají větší předpoklad? E, tam no, obezita nebo nadváha je jeden z rizikových faktorů, ale zvyšuje to riziko té slinivky asi dva a půlkrát. Mm -hmm. no, jsou, mm -hmm faktory, jako je kouření, alkohol, který to riziko zvyšuje ještě víckrát, ale jako spíš problémy, že to, je, že to je vlastně kombinace všech faktorů dohromady. Já myslím, že taky taková, což v současnosti je takový ten životní styl, méně pohybových aktivit a všechno, to je, to tomu taky nahrává. Hmm. My jsme na špici s onemocněním tlustého střeva a řada lidí k tomu lékaři nejde ani po té, co mají nějaké problémy, ale protože se stydí. Bojí se toho vyšetření, stydí se. Přece jenom ta osvěta tady je. Řada nadací už dneska má tu osvětu, včetně třeba Dagmar Havlové a dalších osobností, které vybízejí k tomu, aby, aby lidé se toho nebáli. Jak vy se na to díváte postupem? Daří se lépe to zvládat a odhalovat včas? Daří se to, určitě se to daří lépe. Já myslím, že ten. Bohužel se to zpomalilo v období covidu, kdy jako ty klienti, protože to ještě nejsou pacienti, vlastně se báli chodit na ty ambulantní vyšetření a podobně, ale předtím, co se týká těch screeningových vyšetření, tím se myslí u obvodního lékaře vyšetření st stolice na okultní krvácení anebo už nejlépe endoskopické vyšetření střeva, kolonoskopie, to ten počet klientů, kteří se tomu podrobují, stoupá, ale stále je strašně nízké. Je to kolem 30% populace, která by, která by, na to vyšetření měla jít. Ten jeden z důvodů je, že to je, že se stydí tedy, za druhé, že to vyšetření není úplně jednoduché, protože e, znamená to endoskopické vyšetření střeva, které trvá kolem 30 minut. Potřebuje to nějakou přípravu, vyprázdnění toho třeba podobně. Takže to je, e, to je taková jakási bariéra tohoto, ale málo se ví, nebo málo se zdůrazňuje, že. Screeningové vyšetření tlustého střeva je jediným vyšetřením, který dokáže snížit výskyt těch nádorů. A ten důvod je v tom, že při té kolonoskopii se vlastně odstraní polipy, které mohou potom vést k vzniku karcinomu a tím se snižuje riziko toho výskytu. Když máte screening karcinomu prsu, tak tam se dělá mamografie, ale tam něco podobného není možné, aby se odstraňovaly hmm. nějaké hmm. podezřelé struktury. Takže to všechno nahrává. A ještě se ukazuje, že ten věk 50 let není věková hranice úplně riziková. Ve smyslu toho, že ty nádory se můžou vyskytnout i v nižším věku, mm. takže otázka je posunuté hranice na 45 let. Mm. Jako Naštěstí to nemocní nepostihuje takové té, ty mladé věkové skupiny, i když u nějakých dědičně podmíněných to pozorujeme, ale od těch 45-50 let nahoru to riziko stoupá. A problém je, že v případě tedy. Pozdního záchytu, ty možnosti operační už jsou omezené a e, ty výsledky jsou nesrovnatelné, pokud je to zachycenou včas a je provina operace. Pak třeba, když už ten člověk přijde později, ale byť e, je léčitelný, tak může být ten vývod, že jo, podobně co už třeba nelze vždycky vývod. úplně ovlivnit. Vývod u rakoviny hmm. konečníku záleží zase na lokalizaci hmm. toho nemocnění v současnosti. Samozřejmě ty možnosti ošetřování těch, těch vývodů už jsou lepší než v minulosti, ale každopádně je to zásah do života, který snižuje kvalitu života, tak ten, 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 časný záchyt je důležitý. Možná ještě, pane profesore, jak jste mluvil o těch střevech, že vlastně ten screening, ta sonda vlastně do těch střev, tak vlastně Možná mě napadá i vyšetření žaludku, kde to, lze taky relativně dobře, dobře vyšetřit a případně zaléčit nějaký vřet, který třeba může přerůst v nějaký nádor? Vyšetření, vyšetření žaludku je v podstatě jednodušší, protože ten, ten, ta trubice v podstatě je kratší, ale co se týká screeningu žaludku, zatím u nás není ten výskyt těch nádorů žaludku tak vysoký, jako třeba u Japonců, že by se dělali screeningové, screeningové programy Celoplošně, spíše by se to mělo dělat zase u hereditárně podvíněných, to znamená, že v rodině se ten nádor vyskyt, anebo už při nějakých počínajících příznacích by se k tomu mělo přistoupit, neodkládat to. Hmm. Jo, ale dělat screening žaludku zatím ještě na to je brzy. Říká se, nebo je takový úzus, že, nebo někde jsem i zaslechl, že každý z nás máme v sobě jakýsi. Zárodek té rakoviny, ale u někoho se projeví, u někoho ne. Čili je to o té genetice, ale zároveň o tom, o čem jsem mluvil na začátku, že až 60 těch onemocnění lze předejít zdravým životním stylem nebo prevencí. Čili když mám v rodině onemocnění třeba po generace, tak asi předpoklad, že bych mohl onemocnět, tam je. Uh -huh. A jak se k tomu potom stavět, aby to onemocnění nepropuklo? No, ne, tam, tam jsou vlastně. Dvě skupiny. Jedna skupina je skupina těch hereditárně podmíněných nádorů, kterých je do současnosti identifikovatelných kolem 8 až 10 mm. U těchto vlastně ten jedinec nese e, nějaký nesprávný gen, který v případě, že dojde k nějaké jeho aktivaci vede k propuknutí toho nemocní, které to riziko je mnohem vyšší než u populace, který ten gen nemá. To znamená, u těchto ten trend je v současnosti, že u těchto nemocných, u kterých se zjistí ta porucha, jsou to, může to být, týká se to karcinomu prsu, karcinomu tlustého střeva, kde jsou identifikované syndromy, ty by měly být sledovány jako více než ostatní populace, a dokonce třeba ty mamografie nebo magnetická rezonance u žen by se měla dělat v nižším věku, protože tam je právě u těchto hereditárně podmíněných je Riziko toho vzniku v té mladší věkové skupině. Pak je ta skupina, kde to vzniká vlastně ty nádory, vznikají sporadicky, nepodmíněně, tedy nějakou genovou, hereditárně podmíněnou změnou, a tam v podstatě je změna toho životního stylu, protože, jak jste říkal, každý z nás v podstatě. Může mít v sobě e, nádory, onemocnění, ale ty buňky toho zdravého organismu jsou schopny e, schopny ty mutace nebo ty změny na genové úrovni opravit. Mm -hmm. e, čím vyšší věk, tím ta. Schopnost to opravit je nižší. Hmm. Souvisí to také s imunitou, která je uh, už uh, také vyčerpána. A pokud se to nedaří opravit, tak, uh, tak v podstatě ten nádor vznikne. A to předcházení nebo ta primární prevence je v tom, že vlastně my se snažíme eliminovat ty faktory, které k tomu přispívají. To znamená strava, složení stravy, uh, pohyb nekouřit, žít v čistém prostředí a podobně, konzumovat potraviny, které jsou zdravé a podobně, což není úplně jednoduché. Já opakovaně říkám, že velmi dobrý jsou ty pohybové aktivity, protože jakákoliv fyzická aktivita, stačí to prostě chůze je jeden z faktorů. Ukazuje se, že tam dokonce ta fyzická aktivita cestou některých interleukinů může zvyšovat tu obrany schopnost. Je to, myslím, interleukin 15, takže jako je to odůvodněný. Takže my jsme schopni nějakým způsobem snížit to riziko. Nemůžeme úplně eliminovat. Člověk, kdo se víc hýbe a takzvaně žije zdravěji, tak je tam to riziko menší. To riziko je to rozhodně menší. Ale je nás málo teda. Jednou z věcí zásadních, a asi na všechna různá onemocnění, ale na tu rakovinu, je stres, který, když se hromadí, tak asi může spustit kde co. Je to třeba problém u lidí, kteří mají takovou profesi, že se stresují hodně, že opravdu potom k vám chodí do těch ordinací, do těch ambulancí? Lze to tak říct, že lidi, kteří se hodně stresují, tak je tam to riziko vyšší? Těžko říct, stres je jeden z faktorů. Hmm. Jo? Co se týká stresu, ten se špatně měří. Je těžko tu stresovou situaci změříte s tím, že aspoň ta zkušenost, kterou mám, je v tom, že vlastně většinou se jedná o hluboký stres. To znamená, došlo k nějakému závažnému tragédii v rodině a podobně. Něco takového. Takže to se dá vypozorovat. Ale takový ty stresující zaměstnání, že by u nich jako bylo více nádorů, to, to se dá těžko vyhodnotit. Hmm. Jo, ale že by byl někdo úplně bez stresu, v dnešní době to si nedůleží představit. To asi, asi neexistuje. Um, kdysi No kdysi, možná před pár desítkami let ještě, byl skoro až zákaz sdělovat pacientovi takovou tu smutnější zprávu, vy teda máte rakovinu nějakého typu. Dneska naopak se to před pacienty netají a naopak je tam ta, to, ten úzos říct to co nejdřív. Je to ale vždycky dobře, protože někteří lidé, nebo každý člověk reaguje jinak a někdo to bere, tak jako mám chřipku, mám infarkt, jdu s tím bojovat a někdo se skládá a možná i přemýšlí nad tím, že ten život i ukončí, takové případy asi taky jsou. Musí ten, nebo měl by ten lékař být i dobrý psycholog? Určitě, že to, pokud by měl být dobrý onkolog, musí být i dobrý psycholog, protože to sdělování diagnózy to se nedá úplně naučit. To se dá odpozorovat, sice na lékařských fakultách už je vlastně předmět komunikace s nemocnými, ale to vzdělování v praxi musí být velmi, velmi přizpůsobené tomu stavu toho nemocného. Záleží na věku, na jeho rodinné situaci a podobné, na jeho zaměstnání a tak. Takže to vzdělování ano, ale s různou s různou mírou té informace, s tím, že co je velmi obtížné, sdělování prognózy, protože tu prognózu můžeme vyjádřit statisticky, ale jako když máme před svou toho pacienta, tak to je každý individuum, tam, tam, tam se to musí dělat velmi, velmi opatrně, s tím, že já nemůžu někomu říct statisticky u vašeho nemocnění je doba přežití 6 měsíců, protože to nikdy nevím. Mm -hmm. Ale asi by tam vždycky nějaká naděje, byť malinká... Naděje měla... tam je, samozřejmě vždycky mm -hmm. tam naděje, mm -hmm. protože to je to jsou mediány, které můžou mít úplně jiný výsledky a s novejma možnostmi, léčby by se ty, se ty výsledky, zejména imunoterapie mění dříve, co se týká karcinou plic, v podstatě, když měl někdo pokročilý karcinom plic, tak dožít se pěti let s tím onemocněním v podstatě bylo téměř nemyslitelné. Teďka v té éře imunoterapie se ukazuje, že až 25 se může dožít pěti let i s pokročilým onemocněním. Takže to je třeba brát všechno v úvahu, ale každý jiný za tu vaši téměř 50 letou kariéru, no. pane profesore, máte až třeba nějaký zázračný případ, kdy opravdu jste si i říkali třeba s kolegy, tak ten člověk nemá absolutně šanci, protože to nemocnění už je v takovém stádiu, v takovém rozsahu a ten člověk nejenom, že přežil, ale třeba se i uzdravil. Je něco takové možné? Každý má svý takový případy, které jsou možné samozřejmě já třeba teďka zrovna konkrétně mám jednu pacientku, což byl pokročilý karcinom jícnu s metastázami do jater a po imunoterapii to úplně vymizelo, což v minulosti jsme nikdy, nikdy, neviděli. Další jsou, je, je možný spočítat, ale říkám, u těch pokročilých stavů je to spíše výjimka, ale lepší se to, ale určitě ty překvapující průběhy, které mohou být někdy opačné, že jsou horší, než se předpokládalo, ale spíš takový ty průběhy příznivý těch přibývá. Já mám celou řadu pacientů, který sledujeme 10, 15 let a pořád chodí na, na kontroly a jako mohl bych je i vyjmenovat, kdybych se na ně teď vzpomněl. Lze tedy e, to rakovinové onemocnění úplně vyléčit, když už jednou někdo onemocní a e, včas se na to přijde, tak dá se říct, že ten člověk je po nějaké době zcela zdráv? Myslím, že se to dá, dá říct, zejména u těch časných stády, hmm. kdy jsou odoperovaní, mají potom zajišťovací, takovou zajišťovací adjuvantní léčbu, tak to je ten cíl je kurabilní, to hmm. jsou vylečení. Hmm. Problém je v tom, že u těch vylečených nemocných, je o něco vyšší riziko vzniku dalšího rakoviny onemocnění tak prostě. je někde hmm. jinde. Ale to je třeba na to, na to dávat pozor, podrobovat je stejně s šetřením, jako těm ostatním, ale co se týká dříve, se říkalo, že po pěti letech je vylečený. Já myslím, že pokud je po nějaké době, bez známek nemoci, tak se dá říct, že s velkou pravděpodobností se ta nemoc nevrátí. Ale zase záleží na histologickém typu, na molekulárním typu a a podobně. V současnosti, teda bych to je jenom zajímavý, se ukazuje, že v krvi se dají identifikovat fragmenty DNA, desoxyribonukleé kyseliny to nádoru a budoucnost je v tom, že pokud bude u ty metody velmi citlivé, tak pokud toto vyšetření provedeme a to už tam neobjevíme v té krvi, tak můžeme ty nemocné považovat za vylečené. Ale to je ještě hudba budoucnosti, ale tě tak to směřuje. Takže to nebude, o, to nebude omezený časem, ale bude to omezený výsledkem toho daného vyšetření. Když mi jeden veterinář řekl, že u psů je až 150 druhů rakoviny různého typu. Jak je to třeba u lidí? Víme zhruba kolik typů těch onkologických nemocnění tady máme? Já myslím, že dřív to bylo rozdělováno morfologicky. Mhm. Jo, to znamená podle podle vlastně morfologických, podle obrazu, histologického obrazu, dělo se to na karcinomy, sarkomy a nádory, odkud vznikly. Teď máme, teď ten molekulární pohled je, že my si můžeme udělat genovou charakteristiku v podstatě každého nádoru pomocí té uh, NGS, což je sekvenace uh, rybonuklových kyselin nové generace. A dá se říct, že každý nádor je jiný, každý mm. nádor je unikátní. Takže mm. to, kolik typů, uh, to bych si nedovolil říct, protože říkám, že každý typ je jiný, ale my samozřejmě léčíme takové ty skupiny, které jsou si podobné. Lékařská věda jde velmi dopředu a u nás v Čechách a v Evropě tím spíš. Dneska už i ta léčba i těch pokročilejších stádí je daleko jednodušší, včetně té chemoterapie obávané, protože lidé mají pocit, že a často třeba i odmítají léčbu, protože myslí, že jim bude špatně, že jim vypadají vlasy, že budou mít nějaké následky trvalé. Jak je to v dnešní době, když ta věda teda už nám pokročila? Já myslím, že součástí vlastně té celé onkologické léčby je takzvaná podpůrná léčba nebo suportivní léčba, která vlastně jejím cílem je předcházet těm nežádoucím účinkům. A to se děje velmi úspěšně s tím, že takový ty problémy, co se týká nevolnosti, zvracení, těm se dá předejít. Stejně tak se dá předejít i eventuálním poklesům v krevní obraze, následkem teda útlumu krvetvorby. Takže dá se, že toto, pokud je adekvátně podávána ta podporná léčba, vlastně ten, ty nežádoucí účinky, zejména chemoterapie, výrazně výrazně snížila, i když neznamená to, že jako by se nevyskytly, ale už takový strašák to určitě není. Problém nebo je v tom, že chemoterapie už dosáhla svého vrcholu, takže ona není, už není základní modalitou s té systému. Tam už jsou, tam je imunoterapie, tam je centrčová biologická léčba, která se někdy kombinuje, takže hm, já myslím, že eh, ta eh, Nežádoucí účinky už nejsou takovým e, problémem. E, U žen trvá zejména e, problém té alopecie, to znamená vypadání vlasů. Ty ty vlasy e, v 95% procentech narostou, ale je to trauma. V současnosti se používá takzvané podchlazení té kštice, což může i snížit prostě riziko riziko té alopecie, ale já proto úplně nejsem. To je procedura, která je taková náročná. Ještě to snižuje prokrvení v té oblasti, ale pokud to někdo chce, tak proč ne? Ale rozhodně jako to byl nejvíce Problémový nežádoucí účinek, který z hlediska ohrožení zdraví je ten nejnižší, protože ty vlasy narostou. A nebo to dočasně lze řešit dneska velmi hezkými ono, parukami, ono. které jsou i k nerozeznání od hmm. běžných vlasů. Často někdy ty ženy, znám to ze svého okolí, byly až překvapeny, že dočasně tu paruku měly hezčí než své vlastní vlasy. Takže Do ono to někdy je pro a proti. Vy jste říkal, nebo mluvil jste o imunoterapii a tarčové biologické léčby. To znamená zaměřit se na ten, ten cíl toho onemocnění a vlastně nezatěžovat tím celý ten organismus? Tak jen imunoterapie a biologická léčba jsou dvě odlišné modality. Imunoterapie v současnosti to znamená inhibicí nebo útlumem kontrolních bodů imunitní odpovědi, znamená to, že se byly vyvinuty protilátky, které Působí vlastně na ty kontrolní body imunitní odpovědi, které vlastně utlumí tu protinádrovou imunitu toho vlastního organismu. Mm -hmm. Takže cílem je vlastně znovu nastartovat tu imunitní reakci a ten organismus vlastními silami vlastně po odbourání toho po odbrzdění toho zablokovaného imunitního systému, ten nádor vlastně Dokáže likvidovat. Terčová léčba je léčba, která na základě molekulárního profilu nebo na, na základě profilu genů může najít nějakou aberaci, to znamená změnu na té buňce, která je zodpovědná za ten nádorový proces. A my v současnosti, pokud to identifikujeme, můžeme tu léčbu přímo cílit. Takovým typickým příkladem v podstatě byl třeba trastuzumab, to znamená monoklonální protilátky proti HER2 receptoru u karcinomu prsu, který zcela změnil prognózu, žen s tímto onemocněním, ale teďka třeba u nádoru plic jsme schopni identifikovat 20 různých aberací z těch z těch, já nevím, z té stovky nebo ještě více, ale u těch máme lék. To je důležité, že vlastně u nich můžeme cíleně léčit. Samozřejmě problém medicíny je v tom, že nic není stoprocentní. My identifikujeme tu aberaci a z 80% vlastně jsme schopni ten proces zastavit, i když zase to, pokud je to pokročilý onemocnění, tak je to do času. To znamená, ten vyvine se rezistence na ten lék. Což je trošku což je trošku odlišné od to imunoterapie, že imunoterapie je jediná modalita, která je schopna navodit to plato. To znamená ta křivka přežití, když máte počty nemocných, kteří jsou rezistentní, pak se vlastně jsme schopni dosáhnout určitého počtu dlouhodobého efektu, Uvidíme v dalších letech, jestli bude moc, moci mluvit o úplné vyléčení pokročilých stádií. Vy jste v nějakém rozhovoru řekl, že práce s onkologickými pacienty není depresivní. Já si ve vší úctě neumím představit asi depresivnější situace prostředí, když sdělujete člověku, že tedy je nějakým způsobem vážně nemocný. Jak to působí na vás? Protože asi si člověk nemůže úplně všecko připouštět a brát si to osobně. To by se zbláznil. Jak vy sám pracujete sám se sebou, se svou psychikou? No ne, tak ta depresivní jako to sdělování diagnozy zase není tak úplně častý, hmm, že to, ty pacienti přicházejí uh, už uh, s diagnózou, s chirurgií a podobně, ale co je relativně jako dost náročný je, pokud vy to nemocného dostanete do remise nebo a ta nemoc se znovu aktivuje, tak mu to nějakým způsobem vysvětlit, což je někdy až vyčerpávající, ale jediný únik z toho je prostě nějak to na to nemyslet mimo pracovní dobu, což někdy není jednoduchý. Já se z toho dostávám mě, takže prostě já se potřebuji trošku Zajíba, to znamená, v minulosti jsem hrál tenis singly, teďka už jenom debly a tak, jo, takže nějak se vyventilovat z toho, ale hlavně někdy se on to vrací i večer, o některých pacientech musím přemýšlet, ale... Budíte se ze sna občas? Budím se, ale ne kvůli pacientům. Mhm. To se mě zase tak daleko nezdá. Ale jako je to, mhm. je to je zajímavé. Já jsem svého času chodil na vizity na Bulovku jo, a tam jsme měli na vizitě 80 pacientů a s každým musíte promluvit a já jsem potom, když jsem skončil, byl jsem jako strašně vyčerpaný, jako kdybych uběhl a 10 kilometrů. Já jsem říkal, z čeho to je. A je to, je to i z toho, že vlastně ty pacienti nějak jim předáváte tu energii, nebo já vůbec to nedou vysvětlit, ale je to, je to, nesmírně vyčerpávající. A teďka jenom tam, když máte, já myslím, že se to musí nějakým způsobem regulovat, protože těch počtů těch pacientů přibývá s úspěšností léčby. A když mají ty naši Lékaři, 30 pacientů denně, mm -hmm. tak to už je moc. Je ta onkologie u nás sice na velké úrovni, ale je dostatečně podporována finančně, je dostatečně placena, je na ní vyčleněvána dostatečný budget na, na výzkum, na léčbu. Jste s tím tak jakoby spokojen? Já, já relativně ano. Mm. Já, bych, já bych ještě přidal jako těm onkologům ve smyslu teda těch těch platových podmínek, protože opravdu je to ale tak to je, to platí pro všechny obory, ale co se týká té dostupnosti těch léků relativně, myslím, že to je na úrovni. Problém je ten, že v podstatě u léku, který ještě tady není, nemá úradu, musíte žádat o výjimky, což je takový náročný, protože musíte žád, to by se měl nějak zregulovat, ale taky přesně nevím jak, protože ta, ta, ekonomická náročnost samozřejmě z těch nových léků je vysoká. Samozřejmě, když ten lék je úspěšný, tak ty firmy je těžko jako ten lék zlevní. Takže já bych to viděl ještě přes ty firmy, ať to zlevně, ať ty léky jsou dostupnější, ale to to, to nedokážeme ovlivnit. Možná až několikrát do roka vidíme na různých serverech zázračné, zázračné odhalení léku, který stoprocentně zastaví ten druh rakoviny. Pak se už o tom nemluví. Jak se díváte na tyhle senzační zprávy? Já ty senzační zprávy potřebuji si nějakým způsobem ověřit. Já myslím, mm. že těch senzačních zpráv je na nějakých serverech, které nejsou jako e, takové jako relevantní. Mm. Takže já myslím, mm. že tu zprávu je potřeba vždy brát, vždy brát s určitou rezervou. A mm, sice takové existují, ale e, já jim nevěnu nějakou zvýšenou pozornost, pokud to není podloženo v podstatě nějakou nějakou vlastně klinickou studií nebo klinickým rozborem, tak mě to nějak nezrušuje. A zároveň asi souhlasíte s tím, že by se pacienti neměli samoléčit po internetu, ale vždycky by asi měli vyhledat odborníka, že? Je pravda, že teďka jsem měl zrovna jednu pacientku, která ten internet úplně proběhla a když viděla ty všechny rozporuplný Rozporuplné informace, tak řekla, už víc na internet půjde. Ale jako samozřejmě, co se týká té prevence, hmm. screeningu, určitě to, to stojí za to, ale co se týká ty, ty léčby, ten návod, jak léčit, ten na internetu nenajdete. Hmm. Pane profesore, já jsem rád, že jste přišel. Moc děkuji za uh, velmi vyčerpávající odpovědi a, a zároveň smysluplné, a věříme, že ta situace se bude spíš zlepšovat, než zhoršovat. Přejeme si to všichni a hlavně hodně zdraví i vám. Jo, děkuji za pozvání. Tak to byl náš dnešní host, profesor Luboš Petruželka. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.